Zdarec, My je tady jedeme live na Twitchi, úplný začátek streamu a pro vás záznam na YouTube. Řeším v poslední době jednu věc, která mě ohromně baví. Nahrávání na iPhone a v ProRes, což zabírá docela hodně místa. Takže první věc. Mám iPhone 15 Pro Max, 512 GB verzi, a když nahrávám ve 4K, vleze se mi tam nějakých 70. Optimisticky, ano, 70 minut videa. Vyzné, podívám se. Podívám se, řeknu vám to úplně přesně. Zapnout kameru, ProRes, 4K, 62 minut videa. Sla konkrétně, teďka mám nabídnutých 62 minut videa. Ok, což není špatný, ale když nahraješ nějaký takhle z velký soubor, hele, 512 giga, 62 minut videa, něco je v tom telefonu zabraný, řekněme 400 giga pro 60 minut videa, jo? Jsou to fakt velký fájly. Já tady mám kabel Baseus, který je primárně nabíjecí, 100 w přenos 512 mega za vteřinu. Takže když ho připojím a následně se hodím do správce souboru, kopíruji 6 GB soubor skrze z kabel. 6 ,1 GB celé jedna. Jo? Nejde to úplně nějak extra rychle. Na rovinu bych řekl, že je to jenom 6 GB. V rámci nahrávání do ProResu potřebuješ třeba, nevím, 90, 150 GB. A přes tenhle ten kabel to fakt jako extrémně trvá. My to zrušíme. Pou! OK. Normálně jsem to vytáhl. A půjdeme vyzkoušet trošičku jiný kabel. Sice čína, ale brutální USB-C, USB-C s redukcí USB-A. Toto je strašně důležitý, to, co je tady všechno napsané. Mnohem vyšší přenosová rychlost a mělo by to jít poznat. Ten kabel je... Já jsem rád, že jsem s tím bazou s kabelem hodil pryč. Umělá kůže, ale nice, potěší, jako taková sponka, absolutně nepotřebuju. Tohle toto je úžasný. Je to tlustý kabel, který vypadá úplně jinak. A je to věc, která mě zajímá. Tohle toto půjdeme vyzkoušet. Jak se to bude tvářit? Hned první, co jsem rád, že se mě nehádá s pouzdrem, že to USB-C není moc velký, což beru jako pozitivní věc. A jdeme zpátky semka. Soubory. Soubory. Dávali jsme to do Firefox Downloads. Toto dáme odstranit smazat, výborný. A jdeme to zkusit přetáhnout ještě jednou. To je jiný fofr. To je, já vám to na chlečku ukážu, toto je jiný fofr. Ano, něco takového potřebuješ, aby si měl 6 GB za pár vteřin. Doslova do za pár vteřin. Tady není žádná extrémně dlouhá čekačka, nebojím se toho, že budu na 6 GB trávit několik minut, a takhle zvím, že když vytvořím třeba GB video, OK, nebude to za minutu, ale do 3, 4, 5 minut budu mít 50, 60 gigový video stažený v Macu. Skrzevá cable, což je absolutně perfektní, ale to pořád není to hlavní východisko. To je, když jsi někde na cestách, Toto je vidět, že to běží mnohem líp, jo. Běží to rychleji, z toho mám radost. Když jsi někde na cestách, tohle je dobrý řešení. Propojit to kabelem, postahovat videa absolutně fantastické řešení. Ale když seš ready a když jsi připravený, tak je tam ještě jiná cesta. Hele, ten kabel není pořád tak rychle, jak bych si představoval, že by mohl být, ale je výrazně rychlejší než ten Bazeus. OK, Bazeus jede 512 mega za vteřinu, tohle toto jede 2 giga za vteřinu. Je to 6 GB video, mělo to být hotové za 3 vteřiny, OK, řekněme, že to bylo hotový za 30 vteřin, při dobré vůli. Při dobré vůli. Je to lepší než ten bazeus, OK. Ale ty chceš východisko, kdy jsi připravený na nahrávání. A ProRes na iPhone 15 Pro Max umí jednu nebo na jakýmkoliv iPhone 15 Pro a podobně. Prostě iPhone, který umí ProRes, tak si to zkrátíme, to tápání v tom, umí zároveň s tím nahrávat přímo na USB C. Takže iPhone 15 Pro a Pro Max de facto protože u základní verze je tam nějaká dva jednička USB a to fakt neuchodí tyhle ty rychlosti. Můžu použít externí disk. Absolutně v pohodě jakýkoliv externí disk. Paráda. Když si upravím MagSafe, tady si přichytím externí disk, usb čkem připojím a můžu frčet. Ale co když mám gimbal, chci to celý fakt mrňavý, takže já si rovnou chytím telefon do gimbalu, je to celý fakt mrňavý, fakt sympatický a funkční. na to mám recept. Tohle toto je malý flash drive od Samsungu. Já chápu, že není potřeba ostřit, ale byl bych rád. Který má 256 GB. To je šílený úlet. Jenomže, když ho chytnu takhle samotnej, tak je stoprocentně jasný, za A budu muset sundat pouzdro, abych to přesně přidělal, protože jinak to prostě nezapichnu do USB-C. A za další je jasný, že v rámci gimbalu se to celý bude hádat a tohle to nejspíš vylomím. Fintafně, na kterou jsem myslel už před nějakou dobou, takováhle uhlovka na USB-C. Což je fantastická věc. všechno, co jsem kde koupil, máte v popisku pod videem. Není to zaplacený video. Není. Z mojí strany je to hm, vlastně investice a pokusná investice, jo? Připojím a jdeme se podívat. Najednou prostě v rámci celého toho iPhoneu, já nemám nic, co by mě úplně extra překáželo. Když se podívám semka, zapnu ProRes, USB-C, a vidím, že ve 4 mám jenom 37 minut. Jasně, je to 256 GB. Ale jakmile si řeknu, že budu nahrávat do Full HD a řekněme třeba 60 FPS, tak mám 74 minut, což bych řekl, že na vlog je víc než dostačující. Full HD z tohohle z tohodle je hodně zajímavý. A pojďme to zkusit prásknout rovnou na gimbal. Můžu to takhle položit? Úplně v pohodě můžu. Nemusím se bát. Jo. Šup. Pojďme to zkusit. Teď jsem schopen nahrávat na externí paměť. Vzhledem k tomu, že můžu gimbalem ovládat to nahrávací tlačítko, jo, tak je tam ještě jedna finta, kterou bych mohl udělat. Teoreticky, teoreticky by to mohlo projít. Já chci totiž vyzkoušet ještě jednu věc. Je teda blbý, že v tomhle případě já si jako absolutně zakryju uh, právě výhled na to nahrávací tlačítko. Ale nebude mi to totálně nikde zavazet. Zkusme to srovnat do té správné funkční polohy, aby gimbal byl vyvážený, aby se ty motory namáhaly co nejméně. Super, dobrý. OK, sice jako nezmáčknu rekord tlačítko, protože mi tady smrdí ta fleška, ale nahrávám, protože ovládám nahrávání tady. Sice neovládám už nic dalšího jako zoom nebo tak, jako kdybych byl v aplikaci uh, samotného DJI, ale nahrávám, zoomit samozřejmě můžu pomocí piče to je divný, pomocí gestury, pitch to zoom, ok, jasně, jasně. A já to teďka nechám chvilku běžet, abych zjistil, jak moc se ten flash drive bude takhle zahřívat. Hle, mě osobně to jako nevadí, dokud natáčím s gimbalem, tak mě to nevadí, že mám zakrytý tlačítko rekord. Je mě to fakt fuk. Mě to doslova dopisvené jedno. Protože to ovládám tady. Jo? A když budu nahrávat bez gimbalu, bez ničeho, tak to prostě dám do normální pozice. Mně se strašně líbí, že ten flash drive je malinký, je sympatický, je to takový prostě jako tinkítko. A pořád je tam jako 256 GB paměti. Plus v iPhoneu mám dalších, řekněme, 400 giga. To je na celou, na celou dovolenou vystaraný. To je absolutně v pohodě. Po minutě... Ale vůbec necítím, že by se zahříval. Vůbec. Uvidíme za chvilku. E, naprostá většina různých recenzí a tak dále říká, že flash drive se strašně rychle zahřeje. Já jsem volil tady ten Samsungácký flash drive ze dvou důvodů. První je, že je to hliník. Dobře odvádí teplo. Takhle z toho mám kousíček od displeje. Pojďme se na to podívat z tohohle záběru. Tak, já si tady udělám místo. Nice. Ten flash drive je kousek od displeje, nemám žádný problém, může dýchat, může větrat a teď aktuálně nám to vychází, nabíháme čtvrtou minutu. A už cítím, že jsem maličko zahřál, ale furt to není, že by to bylo obrovsky nepříjemný a horký. Já jsem právě ve spoustě videí viděl, ale flash drive se během chvilky úplně extrémně zahřeje a tak dále. OK, úplně extrémně se zahřeje, může být, to uvidíme za chvilku, ale Výhoda je, že je to malý, přenosný a jestli ten flash drive odpálím za 100 nahrávání, upřímně, tak si na sebe jakože vydělá za tu dobu dávno. Dávno bude v pohodě amortizovaný a jestli že zvládne 100 videí, tak já jsem totálně v klidu. Nepotřebuju to ve 4K, chci to spíš na takový jako opravdu momentový záběry, hele tady děláme tohle, tady děláme tamto, nepotřebuju to na nějaký úplně ultra, repre, crazy záběry. Takže, jako, proč ne? Necháme to stát, za chvilku se k tomu vrátíme. V mezičase, co se nám nahrává pokusný video, aby jsme se nenudili, pokud by někdo chtěl dražší řešení, může použít SD kartu. To je jedno z nejdražších řešení. Kvalitní, kvalitní, a tady to mám, kvalitní, rychlé SD karty umí pracovat s novou Apple čtečkou. Každopádně, Apple čtečka je paleta. USB-C, OK. A samotná karta je paleta. Ještě navíc, když potom jdeš do něčeho takového. To Toto už je úplný zlo, co se týká cenovky. Plesk, tak. A je po zlu. Ne, dobrý. <laughs> je to tady. Každopádně, toto jsou nejdražší možný SD karty. Jsou rychlí jako ďábel, 300 megazápis a podobně. Takže to je věc, která se nám hodí. Tady velmi obdobně. Když se podíváme na tu kartu zblízka, tak toto to je tak nechutně extrémně rychlý microSDčko, že jako... Pšu. Můžu to použít. Můžu to použít. No nemůžu tady použít microSDčko, že jo? To tam ztratím. To je jako když hodíš párek do garáže. Chlapi to znají, že jo? Někteří. <coughs> Ryb. Takže můžu použít čtečku od Kingstonu. Kartu správně zasadit. Takže takhle. Tak, ano. Můžu použít čtečku od Kingstonu, ale. Hej, USB-A zase pro změnu. Hele, nikdo nedělá tuhle tu rychlou čtečku z USB-C. Ale. Můžu použít redukci. Normální běžná redukce by mě to prostě zase prodloužila, jo? Vezmeme to, pojďme se na to podívat. Já semka hodím ten gimbal. Normální běžná redukce by mě to ještě prodloužila a udělala by mě tady úplně jako pu, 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 pu Rošambo. Každopádně našel jsem, tady to máte teďka rozmazaný a teď to tady máte v ostré verzi. Našel jsem něco takového. Úhlový USB-C na USB-A. Kovový s brutálním přenosem. 120W a až 10GB přenos. Jo? Takže mám rychlou čtečku, mám úhlovou redukci a takhle to zabodnu do iPhoneu a zase mi to nezavazí. Hele, máme 10 minut nahranýho videa, pojďme to zase hodit zpátky. Nebude mi to nikde trčet, protože to prostě zabodnu do iPhoneu takhle. A zase i s tím gimbalem si to bude rozumět, protože to vystoupnutí tam bude úplně mizivý. A můžu střídat karty. Toto je za mě taky velmi geniální a velmi dobrý řešení, ale je to nejdražší možný řešení, protože obecně jako takováhle karta 512 GB nechcete vědět, kolik stojí. To už se vyplatí fakt jako potom přemýšlet nad tím, že koupím flash drive a že pořádnej nebo prostě nějaký SSDčko nebo něco takového a nějakým způsobem to mountnu na iPhone. Blbý je s těma všema řešeníma, že se to nezhoduje s použitím externího mikrofonu pro iPhone. Já mám třeba DJI Mic Wireless Set a tam mám prostě smůlu. Ale je fakt, že zase tohleto řešení se zhoduje potom s jakoukoliv rychlou čtečkou, tak chybička se vloudila, s jakoukoliv rychlou čtečkou, kterou můžu připojit k iPhoneu tak, nebo tak, nebo de facto k jakémukoliv zařízení, u kterého nechci, aby to bylo vystouplý, ale aby to šlo podél toho zařízení. To jsou asi nejvíc fikaný, absolutně nejvíc fikaný redukce do různých úhlů. Těch redukcí se dá koupit spousta já jich mám nakoupených strašně moc, protože toto se občas hodí. Doslova a do pismene, jestli se mě podaří povytáhnout kabel. Podaří, super. Tady na, na deku bych měl takhle z USB střelený někam ven. No takhle. Mám pod ještě kousek, to dáš? To nedá. Ach jo. <laughs> jo, to je zlý. To je zlý. To je zlý. Počka, já to tady zkusím oddělat a domluvit se s tím. Jo, OK, super. Tak lens. Mám schovaný USBčko pod lubdekem a netrčí mi tady na blázna kabel. Jo? Tady tyhle ty různé úhlové redukce jsou prostě neskutečná fantazie a úžasně dobrý řešení můžu doporučit. Já vám nastrkám pod video odkazy na všechny tyhle ty blbosti, protože jako práce je, práce je práce, zábava je zábava a dobrý skladování dát a jednoduchý skladování dát je samo o sobě taky docela zajímavý. Tady třeba vím, že tahle ta karta než cokoliv začne být jako hodně přehrátý, tak zvládne 50 minut v 6K Plného nahrávání, než se ten čip prohřeje tak, že něco začne vřeštět, že je to přehrátý. A v obráceně tady je hlídací čip, který si právě hlídá i teplotu a všechno a kolísání a tak dále. Jo? Tak. A tak. My za sebou máme 13 minut videa, což bych bral asi jako rozhodující. Docela zajímavý. E, nahrávání se pořád nestoplo, takže nikdy není žádný problém. A vidíte, že na tom držím prest. Nepřijde mi to, že by to bylo extrémně vařící, že by to bylo extrémně horký. Je to už dost prohřátý po těch 13-14 minutách, ale pořád si myslím, že. Hele, jako takhle. Na pípíka bych si to přiložit asi nechtěl. Asi by to nebylo úplně OK. Ale takhle z Naprast jsem schopen s tím koexistovat. Jo. Jsem s tím absolutně v pohodě. Za mě dobrý. Za mě dobrý. A základ je, že ta karta, se ne, ta karta ten flash drive se neodpojuje, funguje a je to cajk. OK, můžeme to vypnout. Já si myslím, že jako 14 minut, 15 minut na demonstraci stačí. Zastaveny nahrávání. A teď vám chci ukázat, jak to bude vypadat, když tam švihnu tohle. Zase nemá jakýkoliv důvod se to hádat s gimbalem. Jo? Možná, že kdybych byl v tomhletom úhlu, tak asi se to začne, jo, toto asi nebude úplně ta nejlepší pozice pro změnu náklonu. Ale jakmile se dám takhle, jsem absolutně v pohodě, den nic nezavazí a já mám napsaný, nemám tu kartu úplně prázdnou, mám tady napsaných aktuálně 17 minut záznamu. 128 gigová karta, chtěl by to aspoň 256 nebo 512. Ale pořád, OK, vypneme gimbal. Když budu chtít pracovat s daty a natočím tady pár minutový video z ruky, bla, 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 bla tohle vezmu, přibodnu to do iPadu, nebo do Maca, nebo do PC, nebo absolutně do čehokoliv. A pracuji s daty přímo z karty, nebo s flash drive'u. To je za mě velmi elegantní řešení a hlavně, na rozdíl třeba od externích disků, fakt to není nějak extrémně horký, hm, zvláštní. Na rozdíl od externích disků, tohle jsou dvě krásně malý řešení. Toto je malý a levný řešení. Toto je malý a hodně drahý řešení. Jestliže točíš, na akční kameru, jestliže točíš na tyhle ty malé zařízení, tak těchto těch paměťových karet doma budeš mít hafo. Ty to chce prostě jenom vybrat rychlost, kterou to zvládne, ale já mám takový dobrý pocit, že i tuhle kartu, která má 100 mega zápis, by to mělo na pohodu zvládnout. Můžeme to zkusit. V tom fluhádečku určitě. Ve 4K 100% ne. 4K zvládne jenom tahle ta crazy, strašně rychlá karta. Toto je karta, která zvládne 4K, absolutně v pohodě tohle toto zvládne full HD, tím jsem si jistý. Že tady je 100 mega zápis. Pojďme to zkusit. Tak, tu ultra rychlou kartu mi bere. 35 minut ve full HD. Tu pomalejší. Cajk. USB-C, 66 minut ve Full HD, Pojďme to zkusit, nechat jenom tak zase chluku ležet. A uvidíme, jak moc se to zahřeje. Zatímco nám se tady nahrává další pokusný video a prohříváme další kartu, zkusíme tohle toto zabodnout do meka. Tak. A načíst to. Tady je dobrý, že už funguju standardně s klasickým prohlížečem. 14 minut, náhled. Fajn. Docela, docela mě fascinuje, jak kvalitní zvuk z té 15 pro max kileza. Co se týká cenovky. Plášť tak. tak a je pozvu. Ne, dobrý. <laughs> My to nezapadá. Absolutně žádný problém s obrazem, nic. Uh, a v tomhle případě 14 minut má 44 GB. Tak, já to hodím, jak to vidíte. 14 minut má 44 GB. To je šílený. Šílený číslo, jo. V tom ProResu je velmi dobrá komprese, velmi dobrý záznam v obrazu. Proto i to Full HD je prostě zajímavý. A i tady ve velmi nekvalitních podmínkách ten obraz není úplně extrémně zašuměný. A ten iPhone se s tím jako úplně nějak extra nepere. Takže, no a navíc je to jediná možnost, jak máte nahrá... jak, má... jak můžete nahrávat z iPhone 15 Pro nebo Pro Max přímo na USB-C. Je to jediná možnost. Jakmile vypnete ProRes, smula žádný nahrávání na USB-C nebude. Bude nahrávání jenom do vnitřní paměti telefonu. Nevím, jaká je v tom logika, kde Apple zhledal, že tohle bude ta nejlepší cesta, protože osobně za mě by bylo skvělé, kdyby se nastavilo to, že můžu kompletně, jakmile připojím USB-C, nějaký drive, můžu z jakékoliv fáze kamery nahrávat na USB-C. Ne jenom při ProResu. Asi by to jako dávalo větší logiku možná někdy v nějakým budoucím updateu. To se uvidí, to se zjistí. Já tady mám nahraný 4 minuty. Je to malinko zahřátý, ale ku podivu je víc zahřátý ten převodník spojitosti, ta uhlová redukce, než samotná čtečka karet. No, konkrétně tohleto místečko tady, ve středu. Ale po čtyřech minutách, víceméně skoro po pěti minutách pokusného nahrávání, to taky není žádná horentní teplota, že by to šlo nějak extrémně rychle nahoru. Samozřejmě v létě, kdy je venku, a nevím, třeba 30, 40 stupňů, ta situace asi bude trošičku jiná než teďka na podzim, kdy máme v bytě 23, 24 stupňů. Jo? A absolutně bez diskuze. Ale pořád mám prostě úplně skvělý kompaktní řešení v obou dvou případech. Jo, ať už vezmu tu uhlovku, někam to schovám semka za záda, nebo vezmu tohle, připojím to, jak já chci, jak mi to vyhovuje, tak mám krásný šetření místem. Nečouhá to někam do prostoru, já se nemusím bát, že já iš, karate a budu řešit nový konektor. Za mě je tohle toto fakt jako OK řešení. Bál jsem se toho, že to nebude fungovat a teď z toho mám velikánskou radost, že to funguje. A nahráváme ProRes Full HD, 30 fps na pomalou kartu, 100 mega záznam. jo. Tu ultrarychlou jsem nechal tady bokem. Na tu ultrarychlou bych se nemusel bát ani ze 4K, ale chtělo by to 256 512 GB, aby ten záznam opravdu stál vůbec za něco. E, pár lidí mělo problém s tím, jak nadefinovat, abych mohl nahrávat do ProResu, protože defaultně foto, fotoaparát aplikace foťáku v iPhoneu není nastavená, aby nahrávala do ProResu nebo do lepších kodeků. Pět a půl minuty, stop, ukaž se. Karta. Ta pomalá karta je dost teplá, ale není vyloženě vařící, není nepříjemně prohřátá. Myslím si, že je úplně v pohodě řešení. OK. Jak si půjdu nastavit, ProRes, jdu do nastavení iPhoneu. Sjedu na položku Fotoaparát a tady si můžu všechno nastavit. Záznam videa, default nějaký, chci záznam videa. Třeba takhle, nebo takhle, nebo takhle, nebo takhle. Jo, ale OK, jasně. Mm, pojďme to nechat tady v těch běžných hodnotách, ať to nemusím po každé kvůli třeba té SD kartě přehazovat tady mám vypsaný formáty, který mi to podporuje formáty PAL stejně tak můžu potom frčet ve formátech uh, NTSC posílení stabilizace určitě nechat výborná věc, je tam linku ořez pokud máte gimbal nebo něco vypnout ale i tak já mám úplně nejradši gimbal plus posílení stabilizace v telefonu Akční režim ve slabším osvětlení já vynechávám, já nemám rád takovýto extrémně přisvícený, zašuměný a nepříjemný. HDR video, vysoká efektivita, automaticky FPS, jasně. Položka formáty a tady si vybírám, do čeho jedu. Ovládání pro RO a pro RES. A tady v ProRes si vyberu, si HDR, SDR -ko, nebo Apple Lock. Pozor, kdo nemá zkušenosti s postprodukcí videa, nezapínejte si Apple Lock, protože Apple Lock dělá jednu takovou trošičku crazy věc. Dáme si, ať je to vidět. Fajn, vidím nějakou barvu. Vidím nějakou barvu. Jakmile zapnu ProRes, všechno se to vybledne. Všechno to ztratí pro vás na zajímavosti, na pěkných barvách a podobně. Proč? Proč se tohle toto stane? Protože je to sice pro vás vizuálně jako vybledlý profil, který je vlastně úplně o ničem, ale v postprodukci z toho vybagujete mnohem čitelnější barvy, mnohem zajímavější obraz a můžete pracovat s mnohem větším rozsahem. Ať už v barevnosti, v kontrastu, prostě se vším. Takže pro mě, za mě, pro začátečníky, kteří nechtějí hrabat do postprodukce, HDR. -ko. High Dynamic Resolution. High Dynamic Resolution vám udělá super pěkný obraz na první dobrou. Pojďme se na to zase podívat, na rozdíl v barvách. Dáme semka redukci, tak a něco oranžového. Zaostříme si třeba sem. V tu chluku, kdy já zapnu prores, tak se mě to rozjasní. Naběhnou ty barvy. Jo? Je to úplně o něčem jiným. A ProRes v tuhletu chluku mi dává fakt jako High Dynamic Resolution. A já absolutně, totálně, vůbec nemusím hrabat na obraz potom v rámci postprodukce. A vzhledem k tomu, že iPhone 15 Pro Max nahrává velmi dobře i zvuk, tak je to ten nejlepší začátečnický režim, kde já chytnu video, udělám nějaký základní střih, úvod, konec, vystřihnu nějaký přeřeky a farčím. Prostě HDR -ko nevyžaduje v tomhle případě žádnou postprodukci, žádný úpravy. Pracuje s tím velmi dobře. Já už mám nahraný vlastně i v SDR, i v HDR, i v ProResu Appláckým, v Apple Log. Mám všechny ty formáty vyzkoušený do HDR a prostě vůbec nemusíš drbat. Ten obraz je z toho nádherný, úžasný a skvělý. Mimochodem teda OK, poslední SDR, -ko. Máme tady nějaký základní záběr, zapnu SDR-ko a je to to samé, jenom ten obraz je čistější. jo? Je to de facto ten reálný přenos toho, co ta kamera snímá, bez, jaké, bez jakéhokoliv vylepšení, ale ve velmi dobrým kompresním poměru zase velký soubor a vytváří mi tady um, obraz částečně určený pro postprodukci, ale bez uh, nutnosti nějakých extrémních zásahů a mám furt pohodový záběr. Za mě opravdu jako v rámci začátečnického natáčení nebo vůbec jako celkově rychlého akčního natáčení vezmu hdr -ko v proresu a jedu totální nářezy. Můžu vytvářet storyčka jak ďábel, můžu vytvářet vlogy jak ďábel. a spousta lidí se bude divit, kde se jsem udělal tak dobrou postprodukci a vlastně celou postprodukci za mě udělal iPhone. To je fantazie. To je na tom výborný, jo? Odebírat, lajkovat, sdílet. Přijít za náma live na Twitch. Čeknout mý kofi, budu za to obrovský moc rád. Vypokusováno pro vás. Takže ocením. A to je všechno. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Kde to máme ještě? Počkej, kam jsem ji hodil, ty jo? Tady mi mám přibodlou. Rozmazlujte se. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.